knížka, jo, lepší. To je jenom jedna část, víš, on Davidek už druhou utrhl. No. Ještě máme 2 knížky a ty vydáme, až bude rozumět. Už máte termín na tu kontrolu ve 12 měsících? Vieš čo, písala nám, ale neviem kedy. Ja myslím, že zase tak nejako presne na 4. nám to vychádza. My jdeme až později, my jdeme až 22. nebo tak nějak. Jo, tak to som si nevšimla. To neviem. Musím pozrieť, lebo my sme tam, vy ste tam na tých 8 desetí neboli. Ale ona nám ten termín totiž napsala už v 8. No aj nám, no. Tak to neviem, to sa musím pozrieť. Ale pozrieť. já mám právě pocit, že to bylo až někdy skoro jako ke konci března, že jsem si říkala, že jakoby asi chci mít jakoby 12 už jako opravdu